Ahoj, tady Rajneesh, já vás srdečně zdravím a vítám vás u siderického kompasu na měsíc leden. Tak jsem rád, že se opět potkáváme. No a já tady mám už připravené karty jak nahoře, tak dole a budu si je tady chvilinku míchat. No a uvidíme, která karta nám dá to společné téma. O čem to pro nás všechny bude? No a pak samozřejmě při tom vašem výkladu pro to vaše znamení a ta karta tam bude přítomná, bude to ovlivňovat, bude to modifikovat, řekněme to takhle. U někoho možná míň, u někoho možná víc. Já to nebudu nějak manipulovat. Máme tady kartu konzílie, ale máme ji v obrácené podobě se na to podívat. A konzílium je jakýsi výsledek. Vezmeme to od začátku. Když by karta stála v normální poloze, princip nahoře by byl dohled učitele, princip dole vzpomínky na pravěk, spojením by vznikla určitá zvědavost a výsledkem by bylo konzílium. No, ale zdá se, tím, že tu kartu máme v obrácené poloze, že se nepodaří dojít k tomu konzíliu, k něčemu, kde se mám s někým na něčem dohodnout, kde má být něco stanoveno, řečeno, nemusí dojít k tomu setkání odborníků, mi ještě chodí říct. A když si to vezmu od počátku, tak se mi zdá, že v tom lednu to je jako kdyby chybějící element učitele. Chybějící element toho, kdo dohlíží. A ten chybějící element toho, kdo na mě dohlíží, ve mně vyvolává zmatek, nejistotu. Není tam pevnost, není tam vnitřní řád. A chodí mi, že třeba, a to nemusí být ještě spojený s tím, že chodíte do školy nebo do práce, kde máte nějakého supervizora, to může být čistě nějaké vnitřní nastavení, jo, kdy celou dobu tam vedle vás někdo stál. Mohla to být matka, mohl to být otec, mohl to být bratr, mohl to být přítel, který vás nějakým způsobem dobře znal, který vás nějakým způsobem vedl. Neříkám, že vás vodil za ručičku, ale vlastně tam byl jako ten dohlížitel a ten tam najednou není. A vzpomínky na pravěk tady představují energie, které ve mně vyvolávají pocit ohrožení. Já si na něco rozpomínám, někam mě to energeticky vede, někam mě to energeticky táhne a já tam najednou necítím bezpečí. Když jsem měl někoho po boku, někoho, kdo na mě dohlížel, tak to bylo pro mě téměř jako samozřejmé, že jsem v těchto energiích mohl být a najednou tu odpovědnost mám já sám za sebe. Tudíž zvědavost je určitým způsobem limitovaná. Já mohu být zvědavý, ale nemusím teď mít chuť tolik riskovat, jako když vedle mě stál někdo, kdo mě celou dobu jistil. A protože nejsem dostatečně zvědavý, nepodněcuje to ve mně ani chuť tu věc dál rozvíjet. Poradit se o té věci s někým jiným. Vlastně si teď jedu na svém písečku. Takže ta karta konzília v tom obráceném postavení vlastně poukazuje na to, že nemáme dost odvahy sami za sebe a že velmi rádi předáváme odpovědnost někomu jinému. A ten leden najednou z ničeho nic ukazuje, že to byla jakási chiméra, že jsme si celou dobu mysleli, že ten druhý tu odpovědnost za nás převzal. A hle, my jsme najednou nějak mimo mísu.
my najednou zjišťujeme, že ten druhý za nás celou dobu tu odpovědnost nenesl, jenom jsme si to mysleli. A teď narůstá ta hrůza a překvapení z toho, že já jsem v tom sám a že mi nikdo nepomůže. A dohled a konzilium už tu je potom jako takový soudce, spíš než rádce. Najednou jsem vystavený tomu, že půjdu do nějaké konfrontace s něčím, s někým, přičemž jsem si celou dobu myslel, že to se mnou nějak jako proberou. Ale já jsem vlastně stavěný už do pozice, tak jsme si tě pozorovali a tak jsme zjistili, že. Teď to ještě neříká, jak to dopadne. To se nám možná ukáže v těch dalších kartách, které tu budeme rozkládat. Já ty karty nebudu nějak tlačit, buď se k tomuhle tomu tématu vyjádří, anebo ho minou úplně obloukem. A mám jenom takový dojem, že na druhé straně teď sedí někdo. Někdo, kdo celou dobu skutečně spolíhal na to, že mu někdo dává ochranu a řešil na to, protože tam s tím kalkuloval. No a teď se bude muset postavit sám za sebe, převzít si za všechno tu odpovědnost. A ještě mi chodí, možná mu už nikdo nevěří, že neví jak. Bude tu takové zjištění, Ježíši, Ježíši, já už jsem duchovně dospěl, já už mám i duchovní odpovědnost za to všechno. Takže z tohoto pohledu, pro takové ty zaryté materialisty, to bude docela šokující měsíc, jak se to bude vyvíjet. Pro ty, kteří jdou duchovní cestou, to bude takové uvědomění, tak jsem se tady přešlapoval dlouho na tom svém malém písečku a zjišťuju, že budu muset teda nějak jako jinak. Je to takové, takové trošku trapno, jakože ješiši, ješiši, to jsem si myslel, že to mám teda nějak líp. Což je ale zase na druhou stranu lepší, než to mají ty materialisti. No a pak, co ty ostatní, co necítí, že by byli ani tam, ani tam. A možná, že přirozeně si uvědomují a uvědomovali si to celou dobu, protože samozřejmě i nějací odpovědní jsou, že to není, že by byli všichni neodpovědní. A tak tam mohlo být to uvědomění a sakra. A ten učitel mi prostě chybí a já budu muset do toho všeho nějak víc jako šlápnout. Budu muset se víc postavit sám za sebe, budu potřebovat být přeci jenom víc odvážnější. Jo. Možná, že u někoho tomuhle uvědomění už došlo koncem prosince. No a v tom lednu to dosedne na to správné místo. Jo, no tak je to tak, jak jsem si myslel. No je to teda síla, no, ale budu muset jít teď takhle dál. Takže paradoxně ten leden nám nepřináší moc jistoty. Já myslím, že všichni budou v takovém tom novoročním opojení, jakože nový rok, ale vlastně to probuzení tou realitou bude o to, co se mi říct, štědřejší. No. Takže tak. Zvědavost, u ní mi tady ještě chodí jako nebýt příliš zvědavý. Jo, víte, kam zavede zvědavost myš. Třeba koč se do náručí, že jo? Takže pozor, pozor na to, nebýt přes příliš zvědavý, nechtít přes příliš vědět. A také nespoléhat na zvědavost druhých lidí, že druzí se zeptají, druzí budou chtít vědět. Tady cítím takovou energii, jako, že to bude ještě nějak jako ututlat, když se nikdo nezeptá. Že i tam je kalkulace s tím, nebo kalkul, spíš kalkul s tím, že ten druhý se nezeptá. A nebo naopak, že se zeptá. Bude to dost jako o egu, ten leden. Úplně cítím ohrožující energie pro někoho v tom smyslu,
a že se bude třást ten základ, jako všechno kolem první čakry. Ale paradoxně, konzílium je žluté, což je třetí čakra, to je to sebeprosazení, to je ta vůle. No ale tady najednou zjistíme, že to je málo. Že tahle energie toho, té sebejistoty je příliš jako křehká, vlastně falešně vybudovaná v porovnání s tím, jak teď se otřásá ta jako první kořenová čakra, která prověří, nakolik to sebevědomí bylo falešné a nakolik bylo slibné. No, takže... Jo, necháme se překvapit, co říkáte. Pokud byste někdo potřeboval, jsem pro vás k dispozici, lze si objednat RP pohotovost, nebo e-mailovou konzultaci, nebo mě můžete navštívit v Desné v Jizerských horách, kde poskytuju osobní konzultace. Pak jsou tu ještě videovýklady a můžete zvolit nějaký pěkný dálkový proces, nebo roční školu, nebo dálkovou péči, dálkové zasvěcení, cokoliv, co vám přijde, tak se neváhejte na mě obrátit. Tak a teď pojďme na ten výklad. Ještě malé oznámení. V mnoha videích tohoto siderického kompasu jsem zmiňoval, že budu natáčet pořad, který se týká modlitby a manifestace přání. Toto video jsem po dotočení všech siderických kompasů připravil, natočil a je nyní k dispozici a odkaz na něj najdete v popisku tohoto videa. A teď už si užijte svůj výklad. Štíři, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho čtení. Začníš neumí míchat karty, jak právě štíři zjistili. Tak, já už je mám předmíchaný, tak se na to pojďme podívat, jak vám to ty karty vinšují. Já musím říct, že jsem karty rozložil a zjišťuju, že jsem je nezamíchal úplně dost dobře. Takže, asi se mi to zdálo, že jsem je hodně míchal. A asi to potřebujete vidět, že to míchám. Jestli teď padnou stejně, tak pán osudu se postaral. A jestli ne, tak je vidět, že jsem to prostě špatně míchal. No vyra ho. Ale to tam byla, ne? Ale jak vykládám pro několik znamení, tak už se mi to pak trošku motá, který karty padly. A... Tak. No. To, s čím vy vstupujete... Já říkám vstupujete, ale vlastně vykračujete do nového roku, je vlastně v souladu, protože ten blázen tady vykračuje skutečně do toho nového roku. A pravda ale je, že, já jsem vám neukázal, co jsem chtěl, že pán Rohlíček se drží na té noze toho blázna zuby nechty, jo, a bojí se, že spadne do té propasti, takže vy... Sice vkračujete do nového roku, ale s obavou, jestli budete mít dost sil na to všechno. A když se dívám na to, co proklamujete, tak tam jste taky dost obezřetní. Oproti jiným znamením rozhodně, tam jste dost obezřetní.
Poukazujete na své slabiny, nechcete přislibovat něco víc, než jste schopný. A je tam trošičku, že si děláte už takový duchovní alibi, kdyby to náhodou nevyšlo. Kdyby náhodou, tak aby to nebylo jako alibi, ano, poukázat můžete, ale jako nepřehánět to. To, co tím totiž realizujete, je svůj jako vlastní stín, jo, že tam by něco skutečně se mohlo hned překlopit do stínu a hned by to mohlo začít akcelerovat, a to hned od počátku toho roku, a hned by se to odráželo ve financích, což nechcete, což nechce nikdo, to bych nechtěl ani já. To, co kopírujete, je nějaké duchovní vědění, ale pozor, tady to duchovní vědění, to je zajímavý, teď, když to říkám, tak takhle, aby to bylo čistý. V průběhu siderických kompasů jsem začal zmiňovat pořad, že budu točit, který je založený na posledním čtvrtečním dopise minulého roku, nebo roku 2019. V průběhu, jak jsem vykládal ty karty, tak někde u pana mi došlo, že to bude součástí tohoto videa. A vlastně, když říkám, co kopírujete a kopírujete něco duchovního, tak vlastně to může být třeba právě toto. Ale pojďme si říct, co konkrétně kopírujete vy. Vy kopírujete vědění tak, že ho nasáváte úplně dovnitř. Vlastně šaty té velekněžky jsou esem poháru v tarotu pana Rohlíčka. Takže vy jakoby nasáváte, vy úplně sosáte ty jako ezoterické věci, rady, duchovní. A pozor, s přihlédnutím k tomu, že by se to mohlo hodit, že by se to dalo využít. Jo, že tam už běží zároveň, to bude dobrý, to použiju, rozumíte mi. A to, o co přicházíte, já se teď tady zamýšlím. Jestli jako o něco přicházíte, jo. Mně spíš přijde, že získáváte, oproti jiným znamením teda. A že získáváte něco, a není to vidět teď, ale hodnota toho se ukáže později. A tak, jak vy tady nasáváte něco, tak se to získává uvnitř. A to, o co přicházíte, potom není relevantní. Proto mi přijde, že o nic nepřicházíte, protože ta hodnota je ve světě vevnitř, ne ve světě venku. To, co se zakončuje, je fáze nějakého pozorování, která trvá poměrně dost dlouhá. Vy jste dlouho něco někoho pozorovali a ta fáze končí, a zase stáhnu to k tomu, k té minci, která tak jako je na těch krajích. A vy si teď začnete něčím vydělávat. Na něčem jste teď dlouho trávili svůj čas pozorováním a teď to začnete dávat do praxe. Odpovědnost předáváte doručovateli nějaké zásilky. A já jsem nemohl začít, protože jsem neměl vybavení. Já jsem nemohl začít, protože jsem neměl vzdělání. Já jsem nemohl začít, protože jsem neměl dost peněz. Jakože předávali jste odpovědnost na vnější jako dodavatele nějakých jednotlivostí, a druzí o vás zjistí, anebo možná už i zjistili, jak to máte všechno vlastně dobře promyšlený. Abyste z toho vyšli jako čistý. A když se ptám, co vlastně máte dělat, tak ty karty říkají, a teď pozor, tady jste něco nasáli, a velekněžka to nasála do svého lůna,
A teď vy máte něco porodit. A máte to dát do života. Vy teď máte začít rodit své vlastní nápady. Teď jste, a teď to zní hanlivě, něco kopírovali, něco nasávali, něco se učili. Ve vás to nějak pracovalo, vytvářelo to hodnotu uvnitř. Čas čekání skončil. Už se nemáte odvolávat na vnější dodavatele, protože lidé to vycítí, že to máte prokalkulovaný. A máte to už začít prdět na svět ven. Jako nemáte teď nic už zadržovat. Pěkně kleďte vajíčka. Ať už to frčí. A já si tady teď vytáhnu kartu, která představí váš duchovní nástroj. No tahle se tady obrátila. Aha, váš duchovní nástroj. A mně přijde, že ten duchovní nástroj je jako i fyzický, tělesný, že vám prospívá milování s partnerem nebo s partnerkou, podle toho, jestli jste muž nebo žena. A prospívá vám to, uvolňuje vám to a tím, že se to uvolňuje, tím se uvolňují nějaké bloky uvnitř vás a věci se dávají jako do pohybu. Že milování je vlastně pro vás takový lék. Tak. A zlatý kartopád, než přejdeme k poslední části tohoto videa. Třetí cítím tu, která je tmavou částí nahoru. Muž byl tak skoupý na lásku, až jeho srdce osedala tíže a neuměl navázat ani přátelství. Časem ho rozbolela záda, dostal infarkt a teprve někdy potom začal lidi víc pusinkovat a objímat. Nezapomněl ale také na výtku své ženě, která ho drezurovala. Jsme tím, s kým žijeme. Jo. Tak to nechte působit, to asi nepotřebuje výklad žádný. No a my teď jdeme do té třetí části. Para sangate.